Je. Aha. Máš piči dolů. Jsem. Točíme. To nebudeme točit. No ještě na kytaru. Tak se ruku. Kytara. Víš, kytaru. Ne, už. Já jsem byl rozsekal. Kytara sviněna. Dobrý. Tam. Nerozumím. Aha, klub. Dobrou chuť. Tak čau. Ahoj. No, ještě tohle okay. Máš ještě jiný pivo? A na paní barmankou, kterou nevidíme, ale přiblížíme si ji. Tak co říkáš na dnešní situaci? Dnešní situace vznikla nečekaně. Nečekaně. Ale Nečekal jsem takovou situaci. Nečekal. Dopadlo to nečekaně. V tom případě nečekaně koupíme nečekaně pivo. Dáme se ještě co jsi špeníky? Buřte! Ne, to jsem říkal na vás. A dost. Dobrý večer. Já jsem Mirek. Kokos. Jo. Prostě tam ne. Kokoty. Dáme kokoty. Fakale, posprdle. Kokoty. Dáme kokoty. Máte ty koktejlový suště? Koktejlový suště? Co dáme? Máte? Proti sobě? Bratře nebo? Jo, počkej, nebo... No proti sobě, nebo... Než se mě, počkej, jde... Bratře, no to ne. Počkej. No dej Čiko. Nebo počkej. Drž se mě, nebo tě pojebou. No, tak jo. Drž se mě. Aha. Drž se mě. A peníze. Nemáš? A kdybych chtěl třeba vodku. Já piju Red Bull sapnice, to ne, ale mě zajímalo stavit ještě vodku. To ti stále jedna vodka se štíčkou. No, to máš. Yeah.
nebo tě dojebou! Hele, kdybyste chtěli to, tak zvukávej to, tak to dělejte. Protože zase jsem beku. Ne, zase. Nefoukej. No, tak Nefoukej. Zavíjáš. Větší